balon do pokutového území přes vyhranou hlavičku. Je tady ale sprinterský souboj, který dopadne nedovoleným zákrokem. Asi se můžou hráči domácího týmu trochu opírat o ty povedené souboje s Letenskými z minulé sezony. Juroška, to je mladý fotbalista, který dal proti Spartě. Mnoho neodehrál, Mihálik, ten už znovu je hodně rychlý, víc tentokrát na pravé straně, balon do pokutového území, zakončení, které je nakonec golové. Slovácko vede 1-0 a je to Pavel Juroška. V prvním případě se to nepovedlo, neprosadil se, ale znovu došlo na souboj Juroška versus Kovář a tentokrát už byl ofenzivní fotbalista domácího týmu úspěšný. Juroška se ale velmi dobře zapuje, dosíš první výteku na hřišti, Juroška! Tak jsem moc rád, že jsem mohl tady ve Slovácku prodloužit smlouvu na další 3 roky a že mi Slovácko v tomto věří, takže já doufám jenom, že to budu moct splatit výkonama na hřišti, ať už skrze nějaké góly nebo těma výkonama a pomoct tomu týmu a ať spolu dosáhneme dalších úspěchů. V týmu samozřejmě taky cítím teďka velmi dobře, takže i to byl další důvod, proč jsem se rozhodl vlastně tady podepsat další smlouvu a ani jsem moc o tom neváhal, protože i cítím, že ta pozice se tady moje čím dál tím zlepšuje, takže doufám, že to takhle bude pokračovat dál a jak říkám, moc si toho vážím, že Slovácko mi do mě vkládá tu důvěru. Asi nejvíc v hlavě mi utkví, a co už nikdy nezapomenu, tak jsou ty 2 zápasy se Spartou, kdy vlastně bylo pokaždý snad vyprodáno tady, takže na tyhle zápasy asi nikdy nezapomenu a jsem moc rád, že se povedly. Doufám, že v příští sezóně spolu zase dokážeme nějaký týmový úspěch, tak jako tomu byly ty předchozí sezóny a co se týče mě, tak doufám, že tentokrát tomu pomůžu i tomu týmu na hřišti a přispěju tomu třeba nějakým gólem. Pevně věřím, že v příští sezóně naši skvělí fanoušci nás budou hnát furt dopředu, ať uděláme zase nějaký další týmový úspěch a budete u toho s náma.